Filip Žandík. Vlastně k sobě. Lepší z druhého!
Thank you.
Thank you.
právě byl zahájen druhý poločas, do kterého nastoupili domácí se změnou v sestavě. Ve 46. minutě opustil hřiště Vojtěch Šlap a nastoupil s číslem 12 Ondřej Pareš. Yeah.
58. minutě obdržel domácí hráč číslo 6 Miroslav Žanda žlutou kartu. V 62. minutě utkání
obdržel žlutou kartu hostující hráč číslo 3 Jan Karbolák. Šestá minuta utkání a hosté střídají. Ze hřiště odešel Tomáš Pecháček a nastoupil s číslem 7 Kota Ruka. Dnešní utkání sleduje 340 diváků. Let's go.
neuvěřitelný. Hodně jak ten Pelka. Oh!
77. minutě utkání domácí střídají. Ze hřiště odešel Filip Šincl a nastoupil s číslem 11 Jiří Majstršín. Ta 9. minuta utkání, hosté opět střídají. Ze hřiště odešel Marek Židek a nastoupil s číslem 8 Jan Vičunda. Hey!
minuta, střídají hosté. Ze hřiště odešel Ondřej Nidecký a nastoupil s číslem 16 Ondřej Žák. Come on!
29. minuta a střídání na straně hostí. Ze hřiště odešel Lukáš Kováč a nastoupil s číslem 15 Martin Kobza. Thank you.
skončil ta základní část nebo hrací doba. Utkání skončilo bez branek 0-0 a budou následovat pokutové kopy. Se postavil Tomáš Sládek. Jarmi Čurna.